server, skurvený server. Tak prečo na ňom hráš? Skurvený server. Proč? Máme rádi Bahamuta. Skurvený server. Jsme si poslechli pár volů, no. Nashledanou, ahoj Bahamute. Šťastné velikonoci ti přeji. Ježiši, ako... Budeme tu zase znova rozprávat v klidu. Aj bože, to sú... Vy ste čo, ako nenormálni? Ahoj Bahamute. Ahoj. Krásné velikonoce. Nic po, řekni pštros. Ako, hej, kľud teraz. Vlady, vole, zalez do aleja. Ježišmarja. Čau, cajky. Bahamute, je slušnost odpovědět, sakra. Plus gold. Cajky, pofackuj to tady všechno, je to. Já bych to dělej. rád udělal, ty vole, a Bahamut mi tady, vole, hrozí, vole, že mi dá nějaký dáreček, vole. Velikonoční, vole, asi vajíčko Vajíčky. Oj, však... Kľud, ježiši, Nespo, řekni pštros. Nispo, lama. Řekni pštros. Divka, ticho, dobre. Lami. Vyspoj lama. Místo toho, aby bylo rád, že se tady lidi baví, vole, tak on chce rozdávat dárky. Ty vole, to je vlastně dobrý nápad. Ako však... A Bahama, dobrý nápad, vieš, jak... Že hej, Bahamute, dej ban celému TSku. Jo, a chcípni. To se nedoplatí, ale na tom dárku, vole. Počkej. Vajíčko. Cajky, No, poď k nám. Nespo, řekni pštros. mě by zajímalo, co mi dá za dárek, vole. The best Bahamut. OK, ale teď na TSku zakázáno na nahrávání. Bahamut. Tak když to může dělat GMkovo, tak by to mohli dělat asi všichni, ne? Se smrdí. Seze gate. Bahamut. Jo, my pro tebe to platí. Bitch please. Je, jdi si otetovali. Šrouby a matice, trčej ti z prdele. Nic, Bahamut. Bahamut. Pštros. Šrouby a matice, trčej ti z prdele. Mezi nebem a zemí. Je Bahamut Co který. berí. Slečno, dejte mi na Moje čůráka, milá. pusu na čůráka, Banány žádný ti jo, Ano, každý si máme svoje. Ej, Bahamut, dej to prosím tě na Hej, dej to na A, dej to prosím tě na A, já chci slyšet. Pštros. šavalo rytmus cháte. Štrosiciáčaty. Banáne, řekni pštros. Mezi nebem a zemí. Moje milá. Můžu Dárku, Bahamut ti dá ban. No, Seze. V podobě pusti volačo. Pštros. Zarepuj dárku, pojď. Povedz pôvab, ne? Pôvab, ne. Máte dost, ty vole. Pštrosice. Mezi nebem a zemí. Jsou věci, které Bahamut Mezi neví. pochvou a řití. Je Bahamut velký. On ho tam rád.
do zadnice pak, dostane ho tam tebe. Hej, dáš to prosím třeba fotko? Prosím. Čo tak ticho, hej, vyrobni niečo. Mezi Bahamutem a serverem. Disconnect from this fucking server. Proč to padá? Bahamute, teď si tady, tak nám řekni, proč to padá. Čale, nebudu stát do držky. Jo, ty. Čale, vole. Špíni hlavou. Špínu malá. Ale mě ofík nepadnul. Jak to, že vám to padá, a mně ne? Lebo ty nie si na ofíku a my nie. Lebo si najmúdrejšie dieťa s Downovým syndromom. Hej, v tom jsou Já jsem nejmoudrejší. v tom jsou nějaký ďáry, jo. Hey, if I'm alive. Yeah. Bahamut je teplej. Johnny taky gay. Bahamut tím chlubit teda. Hej, delegaci, řekni něco. A co? Hej, Čak, Dobil, hej, Bahamute, my jsme tady Ride, tak nevím, co tu chceš. Táhni, odsaď smrde, rušíš. Dáváme. Špíno. Progresujeme Heroic Neferiana, necháš být. Já myslím, že to progresem TSko. Use journal channel, Bahamut left your channel. Jasnou milou. Abys věděla, že jsem sorry boy. Bahamut má zvěrku malou. Jsem rada. Přeříznout jak háda. Abys věděla, že jsem Bahamut. Než si dostal Já si mám už dobrou. Nepřebíhej. A jak ty jste veselý. Hej, než řekni šel štrosící a štrosáci. Řekni Pověš Bahamut, ty šel piča. pštrosit či Hej, než Bahamut, Bahamut. Ježiši Kriste, hej, vás Joey, to baví. Joey, když tak jdeme na to, jo, na ofičkej, na tento, tak jo. Jo, jo. Kdyby nám Bahamut Lord dal Bahamut. A co? Že mi to je uprdel Tam nějaký tady Kam Bahamut jdeš tady s tím dosáhl. Bahamutem? Hezký! Bloody, Alayla, Shall we never? Banan, Bloody, pojďte dole do místnosti. Ale tady je prdel, ty vole. Dělejte, vy jste do místnosti, tatínek vám něco řekl, ne? Tak poslouchejte. Ježiši, Borče. Hej, než pořekni Bahamut je Ako sa správajte jak normálni ľudia, nejak Proč? úplný retardi. Prečo, já jsem Ano, mami. a budem se chovat My jako nejsme forget, my nejsme... Ale já jsem Blue Nikdo mi nebude rozkazovat. My jsme Slovenský zvířata. No ale proste jak úplný retardi sa správate, takže... Tak aspoň normálne sa správate jak ľudia, Prečo? nie jak... A prečo? Tak odejdi, ty Chovejte se jako vole. zvířátka. Jo, ale jako lidé. Jo, nechovejte se jako Bahamut, prosím vás. Co ty vole? Chovejte se slušně jako Bahamut. Já nemůžu, kurva.
Bahamut má dítě bláhové. Hej Bahamute, dal si do svého dítěte Aiklovu hodně potu? Bahamut. Lama but. My to prohrajem, to BGčko. Tak místě se fakt seká furt míš do prdele. Bahamut Lord, Event, Shadow Market, Bahamut Lord, Anniversary Quest, jsi zabil? Si dojebal. Jsi zabil? Jsi zabil? Zaprodaníka. Teď čupkám na lehko. Víš, že to bude porušení práv dát tolika lidem a to bude pokuta jak Jo, prase. a chcípni zmrde. Hej, to bude asi stížnost na úřad tomu, že vybíráte od hráčů nemalé částky na svůj server. To se pojišťovně líbit nebude. Proč se nesměš, Bahamute? Vypokujte ho. Odstraňte ho odsud. Vypokujte ho. Jdeme ho pokovat. Vypokujte ho. No ne. Error. Je to fajn, je to fajnový. Bang. Vypokujte ho zmrda. Píno. Ale chlapci, my dostaneme ban za porušení pravidel na public channelu. Hej, řekni, Ježíš, za pána. co my dostaneme ban? Já bych to chtěl vědět. Za to, že nás nahrávají do rádia. Ty vole. Oh shit. Pojď, tvrději. Přidáš mi. Do zadečku. Bahamut, to takový si prasák? Budem za spam. Jdem. Klasič tu. My! Bahamut. Bahamut. Baum. Bahamut. Bahamut. User joined the channel. Čo si pustíme? Prišiel si z vyjebanej detiny. Mamamu a tatušku. I proč nám chce dát bán? Povězte mi to někdo. My si tu povídáme, Robíš mluví nejvíc z nás. Dobrý, a lidi pryč, nebo dostane. Joey, to by to padlo. Dobrý den! Bahamut, dítě bláhové. Zdravím bahamutskýho boha! Jsi zabil? Tady. Zabil starý Bahamut. To si zabil, to si pán, za to že uzná. Pán, Jsi dojebal. rytmus. Si zabil, ale taky dojebal. A keď... A keď si Belzebub, tak si Bahamut. Ty sa do... Bahamut, no čau. Budem za spam. Nevím, nasranej. Jsi tam za ním byl?